A můžeme se na to vrhnout. Takže uvidíme, co to je za... Asi to... Fuck. Asi to trošku stlumím. A uvidíme, co to bude za gameplay. A co dáme pro ní fotbal. Už jsem ho dřív hrál, ale teďka jsem pěkně vyžranej, tak už ho... Tyhle, furt to řve, když to... Kant. Můžu být Brazílie... Ne, tak já jsem Brazílie. Aha, a hraju proti nějakému Turebí. Semifinále. Jo, a posílá se to takhle jasně, takže to je úplně... Kick off. Ty vole. Gól! Dobře, máme tu gól. Vedle, nevadí. Nevadí. Korr, to nebyl. Hej lol, no tak bro. Cože vždycky, když se netrefím, tak ona mi dá góla? To je píčovina. No konečně, a rychle. Jinaj. Do prd, ty krávo. Zkus. Tak, máme poslední šanci, dámy a páni. Ne, teďka bude poslední šance. A pojebali jsme to. Kurník. Ty vole, ona chytne, víš co, 2 metry, ona skáče 2 metry, chápeš? No konečně, vole, ještě... Tak, jsme to asi nedali. Get wrecked. Za mě dobrý fotbalista není a nikdy nebyl. Jasně, to je slovo úplný Lionel Messi. Fuj. Kopni to tam, ty vole. Tak ne. Lamíme s Vojtou. Takhle bych to asi popsal. Ole! Sice jsme to prohráli, ale nevadí, dámy a pánové. Fuck you. A já, dobrý. No, já nechci, proč jsem si bral fotbal, když ho neumím. Tyhle, první gol dáme, víte co, ale teďka to nedá, čumte na tu sračku. Negr! To jsem neřekl. Hashtag no racist, říkejte si to. Pokračujeme, břevno, dobrý, Petr mě pochválil, kdyby to... Gól, úplný Lionel Messi. Ronaldo. Dokopí to. Dobře, pokračujeme, gól, sám se divím, že to kopl takhle profesionálně, dámy a pánové. Další gól, a ještě jeden tam šoupnem, další, run. Cože? To není vůbec pravdivý v tomhle fotbalu. V realitě už by jsem dávno vyhrál, jakože jsem teďka vyhrál. Mist. Shit. Bez toho bych to taky nevěděl. Jo! Já to prožívám. Bez toho bych to taky nevěděl, že jsem to mistnul. Tak, pokračujeme. Chytl, nevá. Co to bylo? First shoot. Teďka. Bro. Co to bylo? Úplnej Ronaldo, dámy a pánové. A vyhráli jsme 12-9. Ty, takhle vyhrát na fotbal, tak jsem mistr. Takže. Jsem třetí, nevadí, vyhrál nějaký posranci. A jdeme dál, co si dáme dál? Tenis. Dáme první 3, pak dáme v dalším díle první 3. Tak. Ju a Nikita. Ty vole, to bude těžký. A máte pěknou grafiku, to se mi velice páčí. Pičum. 15 bodů. Je to nádherný? Já myslím, že ne. A tím se to hraje teda zajímavě. Zajímavý, jak to dává. Beach. Tak to pust. No tak už to nech spadnout. Hej, to jak se dohnala. Hej, tak to je jaký speed, kámo. Taky chci umět. Bro, it's a prank. Tak už to dát, mi dá třeba gól, ale já už si rozehrát. Hej, kámo, tak takhle vyhráli na
tenis na Riu, což ho třeba budou takhle hrát, protože jsem Rio ještě neviděl, ani ho koukat nebudu asi. Jestli bude fotbal, tak se samozřejmě podívám, ale teďka ne. Tak už, já už říkám nervy docela. Piču! Kde jsem to posral? Jo, mám 30 bodů a já jsem to opět dal. No jasně, já to musím asi trefit, aby byl konec hry. Si to chápu. Nějaký rychlý, ne? Teď zkusím dát takovou mírnou. Oh je. Pic. Oh je, 40 bodů. Match point, co to znamená? A jaký z toho plyne ponaučení dětí? Nikdy nehrajte s Vojtou, vždycky vás porazí. Bam! Aha, tak už jsem to pochopil. Jupi! Vyhráli jsme na Riu. Ježiš, já jdu hrát proti nějakému Abdul Kakmar. Ovšem to byl joke. Tak jo, zkusíme zdolat tady toho frajera v tenisu. A prc! To je docela lehký, kámo. Když chcete další díl, tak dejte like. A dejte nejdřív like Péťovi sketchi, protože se fakt povedla, líbí se i mně a to je co říct. Ne, já si dělám srandu, mají fakt pěknou. Bylo tam vlastně jak stával ráno a posral jsem to, jak si povídám. Jak stává ráno a jak muká, no podívejte se. Oh hell yeah. Match point, takže jsme to zase nevyhráli? Já myslím, že konec. Bro? Jsi funy dneska. Kdo já? Tak mu to tam šoupnem už, ne? Ne. Není tam mrdl. Oh yeah. Boom. Nestih. Trapák. Zase 0 bodů. Já jsem nějaký dobrý v tom tenisu. Yes. Yes. OK, co si dáme teď? Ode kdy se hraje? Dáme si archery. Ježiš, to bude trapas. La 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 la. Tak jo. Jdem proti Ale. A... Jasně. Beach. 8 points. 8 pointů, ona má. Tak jsme zpět. Byl tady můj otec. V vozovkách. A pokračujeme. Jo. Bam! 40 decimetrů. Já jsem teda angličtinář. Oh shit. Nigga. Bam! 8 pointů jsme dali. Dobře. Jdeme na to velmi, ale velmi dobře, dámy a pánové. Vedeme. A vyhráli jsme o 2 body. Což je úplně výborné, dámy a pánové. A mám už záznam přes 10 minut, to je taky výborný. Ale jako pre koho? Mám 3 bodíčky a on 6. To je zlý, no. No, teď jo, ty jo. To vždycky podělám. Musel to zase podělal. Tak jo. Fuck. Fuck off. Fuck off. Bam, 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 bam. Na. Tak. Dali jsme mu 6 pointů. Jau, ty mě krupil v noze.
v tom případě vyhráváme a až si to i vyhrajeme, jo, to vyhrajeme. Easy. Easy. To jsme nedali dobře, tohle vůbec jsme nedali dobře. A teď to dobře dáme, my jsme dali, mám 14 bodů. A vypadá to, že vedem 22 bodů. I am the winner. Oh hell yeah! 6. Takže máme o další o 6 bodů, máme 20 a vyhráli jsme tím pádem. To je super, my to snad dneska i projdeme celé. Takže jsme to vyhráli. A jdeme si dát skýt. Tohle se docela bojím upřímně, protože to je střílení. To je... Jo, a my jsme Brazilce. Kras. Tak jo, jdeme na to. Prostě to máme jenom shootnout. Bam. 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 Perfect. OK, máme 3 body, z toho 2. Station 2. Perfect. Zatím berem. Zatím jsme dobrý. Mám bulety. A stejně vedem. Asi. Brácho. Uvidíme. Tenhle sport bych asi nechtěl dělat. To musí být náročný, kámo. Mám problém se vůbec naučit řídit na motorce, na to se střílet. To měl za hovna. Ne, já jsem minul. No bullet, no dobrý. Ale vedem. To kolik budete stationů? Bam. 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 And bam. Perfect. Final. Musím se snažit, když už to máme vyhraný. Nemám bulety, ale vyhráli jsme. Snad. Vyhrál jsem. Ještě jedno, já nechci už. Čtyři. Snaží se, aby on minul. Ať mine jednou aspoň. Shit. Kokos. Kurásu. Do prdele. Sakra, to je zlý, to je hodně zlý. Cože? Bam. Dnes máme o jednu víc, a teďka jde předposlední kolo. Myslím, teda, že předposlední kolo. Nemám náboje. Poslední kolo. To není. Aha, teď předposlední. Oh yeah. Toto se mi dost líbí. Mám náboje. Ne. Teďka je poslední.
Dobrý. To není. Do prdele. Extra fucking time. Tohle je asi nejvíc těžký na celém světě. A máme to v kapsičce. Tak. Jsme dobrý, prostě jsme dobrý. Oh hell yeah. Gold medail. Fuj. Tak jo. Předposlední hra. Pak už si dáme basket a ukončíme to. Tohle se taky docela bojím, takže jdeme na to. Jdeme proti nějakému Hingshalankovi. What the fuck? Já nevím, jak se to dělá. One. To snad vyhrajeme jenom díky tomu. Oh yeah. To snad vyhrajeme jenom díky tomu bonusu, který máme. Oh. Věřím, že na chvíli to ani tak lehký nebude. Do piče! Je, pardon. To je svině. Ona mě úplně ošulila. Tak. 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 Tak pojď. Vlastně mám se hraje dobrý, takže to bude těžké. Teďka jdeme proti někomu těžší boda. To bude těžký, to bude těžký, to bude fucking těžký. Jdem proti Bulharce. Yep. Pomalý start. Aha, tak vedeme 1-0. Nevadí. OK, tak 2-0. Easy. Easy, bro. Sorry. Mám se snažit vůbec? To je noobka. To je noobka, to je fucking noobka. OK, tak teďka jdeme na poslední věc, kterou se dostat netěším. Třeba by to nebyly další hry. No, nejsou. To je všechno. Tak jo, jdeme na basketbal. Na co se netěším, protože basketbal jsem nikdy ne. Tak, semifinále. A to jsou letní... Mat? Já jdu proti nějakému chujovi. Yep. Chápu. Ty vole, kam jsem to hodil? Už je koliko? 3-3. Chlapci, toto bude těžké jak porod. Tak už se tref. Tady to bohužel nevyhrajem. To vůbec nevadí. Už musel dávat teďka furt jenom samý balóny. Ale musel by být takhle mírný. Bohužel to nedáme. Je mi líto, dámy a pánové, ale prostě jsem noob v basketu. Jsem a vždycky budu. Haha. Haha, čaute. Držte huby. Niko nezajímá tácáko, ale bude aspoň druhej. Doufám, prosím. Dobře.
Ještě jeden. Tato jebu. Kašu na to. Nedohrál jsem to. Každopádně děkuji, že jste se podívali na tohle video. Jestli chcete další díl šilety chujoviny, jo, nějaký her, superher, stránky superhry.cz, tak dejte like, odběr, sdílejte tohle video, ne, to nemusíte, dejte jenom like a odběr a uvidíme, jestli vás to baví, tak natočím další díl. A ho stejně natočím, když vás to nebude bavit, takže easy. Takže se mějte a zatím čus hnus fucking autobus.